Dobrý den všem. Já se teda vrhnu na tu aplikaci, abych vám to dneska nějak v krátkosti představil. V podstatě je to aplikace, která slouží jako nástroj na výběr povolání, jako nějaký nástroj finanční gramotnosti a vlastně kombinuje všechny možný zajímavý údaje ze statistického úřadu, z úřadu práce a tak podobně. Ta apka je vlastně zdarma. Nemusíte se ani nikde registrovat, prostě proto, abyste si to mohli zapnout a vyzkoušet, tak vám stačí jenom vlastně tenhle ten odkaz, který vám možná rovnou pošlu do chatu. Pro někoho aktivnějšího, kdo byste chtěl zkoušet, už přitom tak může. Do chatu jsem teďka poslal odkaz. Já vám teďka nazdílím obrazovku a vlastně projdu si to s váma krok po kroku. Zkusím vám vysvětlit k tomu nějaké informace. Samozřejmě ta aplikace není úplně dokonalá, má nějaké svoje limity. A všechno tady vlastně společně projdeme. Jak už kolegyně říkala, tak kdykoliv, když budete chtít, tak vlastně buď mě napište do chatu otázku, a já to tady sleduju na vedlejší obrazovce, nebo zvedněte ruku, já vás vyvolám a můžeme jít na to. Tak jenom poprosím, vidíte moje obrazovku, můžeme to někdo potvrdit? Ano, vidíme. Jo, super, tak jo. Takže vlastně, když jakoby rozkliknete ten odkaz, co jsem vám poslal do chatu, tak se dostanete vlastně na tenhle ten úvodní stránku aplikace Můj život po škole. Jak vidíte, nikde tady prostě není žádný registrační tlačítko, nic. Vlastně můžete se podívat i na video, nějakou jakoby instruktáž. Každopádně dneska tohle to přeskočíme. V případě, že vlastně jste učitelé, tak tady máme podklady pro pedagogy. Když to vlastně rozkliknete, tak se dostanete na tenhle ten seznam, kde vlastně vy ještě můžete tu aplikaci rozšířit o nějakou, vlastně řekněme, metodiku, jak s těma věcma dál pracovat. Ne všechny věci jsou v aplikaci, třeba nějaký to sebepoznání, prostě jaký typ osobnosti ty žáci jsou a tak podobně, tak to vlastně ještě najdete tady. Takže tohle je pak takový jakoby rozšiřující. A když se teda vrátíme zpátky, tak můžeme rovnou kliknout na tlačítko Start. A vlastně hnedka nás to tady dostane takový rozcestník, kde buď vlastně ten žák nemá představu ještě, co chce dělat, anebo už nějakou představu má. A já vám ukážu obě dvě varianty, jak to vypadá. Ta první varianta, když vlastně představu už nějakou má, tak buď může takhle si vybrat ze skupinu oborů. Můžeme tady prostě zkusit, nevím, dáme třeba IT, pokračovat. A vlastně už tady má vybraný nějaký jakoby povolání, konkrétní v této skupině oborů. Z těchto těch si může vybrat vlastně úplně cokoliv. A můžeme jít potom dál. Tak. Může zvolit taky vlastně full textový vyhledávač, to znamená, že vlastně tady jsou vypsané úplně všechny povolání, nemusí tady scrollovat, když ví, že chce být učitel třeba, tak dáme učitel, tady prostě má na výběr nějaký povolání, vybere se a můžeme pokračovat dál. No vlastně jakoby, nevím, jak jste na tom byli vy, ale já když jsem měl výběr povolání, tak my jsme šli vlastně s celou třídou na základní škole na úřad práce v 9. třídě. Tam jsme si udělali nějaký krátký testík a mně z toho třeba vyšlo, že se mám stát námořníkem. Takže vlastně jenom se tím snažím říct, že dneska jsme jakoby už o trošku dál. Už vlastně tyhle ty osobnostní testy a všem tyhle ty věci jsou jakoby napojený. Máme tady jakoby aktuální data vlastně ze všech možných jakoby statistických úřadů, úřadu práce, jak už jsem zmiňoval. A vlastně role třeba toho učitele nebo i třeba toho rodiče je podle mě v tuhle chvíli taková, že jenom musíte tyhle ty věci dát do toho správného kontextu. To vám pak ukážu ještě, co vlastně tím myslím, protože samozřejmě ta aplikace ještě sama o sobě není úplně dokonalá. Tak, tady jsem zvolil variantu, že nevím ještě, co bych chtěl dělat. Tady je v podstatě vybraných asi 25 aktivit a dá se vybrat 1 až 5 aktivit a vlastně na základě toho nám to vyhodí nějaký povolání. Vždycky to bude fungovat tak, že když vyberu velké množství těch aktivit, které spolu nesouvisí, tak s velkou pravděpodobností mi to žádný relevantní povolání nedá. Takže když dám prostě třeba využívat cizí jazyky, být v kontaktu se zvířaty, vytvářet posudky, provádět výpočty a obsluhovat technické stroje, tak mě to prostě nic nevyhodí, protože vlastně vybral jsem jich 5, pravděpodobně ty věci úplně spolu moc nesouvisí, takže mě to úplně nic nevyhodí. Když tam dám něco, co aspoň trochu jakoby v nějaký oblasti by se mohlo trefit, zkusíme třeba využívat si z jazyky, komunikovat, práce s počítačem třeba, můžu vybrat 1 až 5, takže můžu stačit vybrat 3
a ono mě to tady vybere nějakou schodu vlastně podle toho, co za činnosti jsem si vybral. Tady je vidět, že největší schoda je věřící letového provozu, potom nějaká dobrá schoda a vlastně můžu, když tady z tohohle toho nic nevidím, co mě zajímá, tak tady vlastně můžu kliknout na seznam všech povolání zpátky a můžu si vybrat vlastně, co konkrétně zajímá přímo mě. Tak, zeptám se, je tady nějaký povolání, který byste takhle chtěli se mnou prozkoumat? Co tady máme? Prvně můžete i do chatu, pokud nechcete na kameru. Jinak vyberu učitele. Tak. Dobře, zatím to nevypadá, tak já teda zkusím nějaký povolání vybrat sám. Takže dáme skupina oborů, dáme administrativa a vybereme se třeba personalistu. Tak, pokračovat. Teďka už jsme se dostali na tu konkrétní kartu povolání. Vlastně tady ta karta se skládá z několika částí. Ta první část je to, že tady je nějaký vlastně úvod, popis o tom povolání. Pro kohokoliv, komu vlastně tenhle ten samotný popis nestačí, tak se tady může rozkliknout i video. Tady je nějaká reklama, tak to přeskočíme. Ale vlastně jakoby ty videa jsou jako z různých zdrojů a v podstatě je tady o tom taky nějaký jako vyprávění o tom, co to povolání vlastně znamená. Tak. To by mělo být jakoby úvod do toho, co to povolání obnáší a tak podobně. Potom jsou tady nějaký údaje. Tady vidíte vlastně nějaký mzdy pro Královéhradecký kraj. Jsou přímo pro Královéhradecký kraj. Jsou aktuální. Vlastně každý rok tyhle data aktualizujeme. Vždycky, když vlastně se chcete zeptat, odkud vlastně tyhle data pochází, tak ten zdroj tam je uvedený. Občas je tady takový otazníček, na který když si najedete, tak vlastně jakoby vidíte ten konkrétní zdroj, nebo vlastně co to znamená, odkud jsme ty data vzali, a nebo tady, když není jakoby ten otazníček, tak ten zdroj je napsaný přímo tady. Jo, takže vždycky si to pak můžete vyhledat a zjistit jakoby původ těch dat, jak se to jakoby počítá a tak. Tady jsem to už jakoby rozklikl za vás, informace, statistiky o průměrném výdělku. Tak, to je vlastně tady. To, co je jakoby hlavní a směrodatný, tak je ta průměrná mzda. Vlastně ta mzda absolventa a mzda profíka, tak ta je vlastně odvozená pouze jakoby vzorcem. To znamená, že jakoby není úplně směrodatná. Kdybych tady dal učitele třeba, tak nevím, jestli v publiku nějaký učitelé jsou, ale v podstatě myslím si, že se shodneme, že jakoby mzda absolventa jakoby pro učitele není takováhle. A je to vlastně z toho důvodu, že je to odvozený od průměru vzorcem. Což znamená, už tady narážíme na jeden limit vlastně této aplikace, kde jakoby je potřeba tyhle ty věci dát do toho kontextu. Jo, co znamená průměrná mzda? Vlastně, že třeba když ten žák nastoupí do toho povolání a je absolventem, takže vlastně nebude dosahovat průměrný mzdy a že pravděpodobně i to číslo, které vidí tady, je nějakým způsobem třeba řekněme lehce nadhodnocený. Jo, ale jakoby orientačně vlastně dá se z toho nějakým způsobem vycházet, jenom upozorňuji na to, že vlastně absolvent i profík v uvozovkách je odvozen vzorcem. Tak. Potom vlastně další součást té karty povolání je nějaký uplatnění vlastně v Královéhradeckém kraji. To jsou informace za posledních 12 měsíců z úřadu práce o tom, kolik uchazečů je na jedno volné pracovní místo. Opět vlastně nějaké věci povolání, které jsou jakoby hodně specifické, hodně jakoby specializované, tak tenhle ten druh bude pravděpodobně zkreslený. Povolání, které jsou jakoby víc běžný a je možný, že vlastně jakoby se i vypisují na úřadech práce a tak podobně, tak tady budou mnohem přesnější. Takže jenom jakoby upozornění zase na tenhle ten kontext. Je možný, že když se tam prostě vybere povolání, který má tady dohromady 20 lidí v celém kraji, tak pravděpodobně jakoby tato informace nebude úplně relevantní. Pak tady máme nějaký budoucí vývoj, to znamená, jak se odhaduje, jakým způsobem na trhu práce se bude poptávka po tomhletom povolání vyvíjet na budoucích, tuším, 5 až 10 let. Tak. A vlastně poslední částí této karty toho povolání je, jaký obory by měl vlastně ten žák zvolit, kdyby chtěl vlastně stát se, tady máme personalistou.
Cokoliv se dá jakoby rozkliknout, když to rozkliknu, tak se vlastně dostaneme tady už, je seznam škol, vlastně, který nabízí tenhle ten obor pro Královéhradecký kraj, to znamená, že tady vidíme 4 školy, které vlastně tenhle ten obor mají. Každá ta škola pak se samozřejmě dá dál jakoby rozkliknout, takže můžete vlastně pátrat až úplně jakoby na tu konkrétní školu. Dá se to takhle dělat s každým oborem, jenom upozorňuji, že když je to obor, který je hodně obecný, jako třeba gymnázium, tak to gymnázium prostě se tady pak musíme ještě my zaškrtnout sami. Takže já tady pak musím zvolit Královéhradecký kraj a vlastně můžu tady zvolit i nějaký rozšířený vyhledávání a prostě normálně filtrovat v této databáze. Je to normální databáze od NPI, která je aktualizovaná, to znamená, že vždycky ty data jsou aktuální k tomu danému roku. Takže nemusíte mít strach, že vlastně jakoby na to někdo šáhnul naposledy před 5 lety a můžou tam být nějaké informace, které jsou staré. V podstatě každý rok se tohleto aktualizuje. Tak a tohleto by bylo vlastně k té první části, k té kartě povolání. Ta apka vlastně má tu výhodu, že na tom je navázaná ještě finanční gramotnost, což bych řekl, že možná je i silnější jakoby stránka této aplikace, kde vlastně potom ten žák má možnost vidět, co všechno, nebo jaký všechny jakoby reální náklady v tom životě potom existují. Takže když to tady rozkliknu, tak tady nahoře vlastně vidíte postupně, jak budeme tou aplikací procházet, bydlení, jídlo, doprava a tak podobně, kde vlastně se uvidí, nebo kde vlastně to reprezentuje ty náklady toho skutečného života vlastně v rámci těchto kategorií. Začneme u toho bydlení. Vlastně mají tady na výběr různé možnosti, u kterých vlastně vždycky je nějak vypočítaný, kolik to zhruba stojí. Zase je to jakoby orientační, ale když tomu dáte ten správný kontext, tak aspoň vlastně potom dostanou ty žáci představu, nakolik je ten život nějakým způsobem výjde. Takže já tady zkusím něco zakliknout, jenom aby jsme viděli ten detail, co všechno vlastně to nabízí, tak já si můžu dát osobní vlastnictví, řekněme, že se dám malý byt, chci bydlet sám. A tady k tomu mám vlastně nějaký informace. Jakým způsobem jsme se dostali k té částce, která tam nakonec jde. Takže mě to řekne průměrná cena vlastně v našem kraji je 2,6 milionů za tuhle velikost bytu. Vlastně mi to i řekne, že když chci financovat hypotéku, takže potřebuji mít naspořenou nějakou částku, jaká je současná úroková míra, při době splácení, kolik by to bylo měsíčně. Zároveň mě to ještě říká, že tohle to není finální částka vlastně za to bydlení, ale že budu muset platit ještě nějaký další, budu mít vlastně další výdaje spojený s tím bydlením. To tady musím potvrdit. Můžu si ještě vybrat vlastně vždycky, když tady nějaký otazník, tak se mě to snaží nějakým způsobem jako vzdělávat, co navíc vlastně, nebo co to obnáší. Řekněme, že nechci pojištění a tady vlastně vidím tu finální částku, kterou vlastně mám za to bydlení. Tak. Dám pokračovat a to byla vlastně ta první karta. Ta druhá karta není nějak vlastně jakoby složitá, to se týká vlastně nějakého stravování. Dáme tady kombinace restaurací a obědů a pokračujeme dál. A tady v podstatě vlastně máme nějakou dopravu. Tady pěšky a kola a veřejná doprava jsou takhle jakoby jednoduše. Když bych chtěl vybrat auto, jo, tohle to je vlastně multiple choice varianta, můžu si vybrat jakoby kolekce klidně všechny tře. Zase můžu jakoby tady projít všema těma vlastně věcma, můžeme se s tím pak jakoby pohrát, vyzkoušet vlastně jakoukoliv variantu. Dáme plánu pořídit OJT třeba, řekněme, že nemám naspořený žádný finance, takže zase mi to tady vlastně jakoby ukáže ten výpočet, kolik vlastně to stojí, proč to tak stojí a tak podobně. Řekněme, že u toho auta fakt je to jakoby hodně orientační, protože ta cena toho auta a provoz toho auta se bude velmi lišit, ale jakoby nějaká částka už to tady je. Nechci si jednat a budu jezdit hlavně autem, potvrdit. Zase tady vlastně jakoby vidíme nějakou tu částku, kterou teďka vlastně dáme za tu dopravu. Můžeme pokračovat. Tak, tady máme ostatní věce. To vlastně tady stejně doplnit náklady jakoby měsíční vlastně za všechny ostatní věci, které bychom mohli mít jakoby spojený ať už s kulturou prostě dovolenou a tak podobně. Mám tady domácího mazlíčka oblečení, ale můžeme se podívat, že tady prostě toho je fakt hodně. Výlety, dovolená, kultura. U něčeho se dá jakoby to ještě jako rozkliknout, že vždycky tam je
prostě co to jakoby obnáší, kolik to vlastně stojí. A tak podobně Vánoce prostě, jak drahý dárky. Tak? Sport. Vlastně, když dám pokračovat, jo. Protože už jsem to vlastně jednou procházel, tak mě to teďka pustí. Ale když vy tady vyberete a vyberete třeba jenom dvě věci, tak vás ta aplikace upozorní na to, že nezapomněli jste na něco, třeba internet, co třeba drogerie a tak podobně. Takže vlastně to myslí i na to, když třeba někdo tam jenom nakliká dvě věci, tak aby třeba nezapomněl na nějaké jako důležité věci, se kterými pak dál jakoby počítat. Tak. A teď tady máme už jakoby tu předposlední kartu. Tady vlastně jakoby my si můžeme vybrat, jestli něco chceme z té naší částky spořit do budoucna. Vždycky tady vlastně jakoby v tom otazníčku najdeme nějaké další informace, jestli se chceme nějakým způsobem pojistit a ještě navíc mě to strhne jakoby 10% čistý mzdy jako rezervu. A vlastně to tady popisuje ten důvod, proč by měl člověk jakoby se snažit o to nějakou finanční rezervu se vytvářet a třeba jak velká by měla být. Tak, pak tady můžeme dát pokračovat a na konci mě to vlastně ukáže, jestli já vlastně ty příjmy u toho daného povolání, co jsem si zvolil, tak jestli mě pokryjou ty mý výdaje. Pak tady o něco níž vidíme vlastně koláč, rozložení těch jakoby našich nákladů a tak podobně, takže tady vlastně vidíme, že třeba úplně nejvíc prostě sežere bydlení, což bývá skoro vždycky stejný jako u všech povolání, že to bydlení je nejvyšší náklad, ale vidím prostě jakoby co obnáší co. Tak, můžeme to pak vždycky jakoby překlikat, je to jakoby interaktivní, když na cokoliv kliknete, tak vlastně vždycky se můžete vrátit zpátky. Tak. A pak tady nakonec vlastně máme ještě srovnání s ostatníma krajima. Tuhle tu stejnou aplikaci teďka v tuhle chvíli používá Karlovarský, Ústecký a Moravskoslezský kraj. A pak je tady ještě srovnání s Prahou, protože vlastně je to z toho důvodu, že často lidi nebo ten brain drain, který vlastně máme jakoby tady v Královéhradeckém kraji, tak většinou jakoby je směrem na Prahu. Takže vlastně pak tady je přímo to srovnání s Prahou. Takže vlastně my můžeme zjistit, že tady v Hradci nám to jakoby vyjde, že vlastně sice příjem je o něco nižší než v Praze, ale jakoby výdaje tady jsou o něco víc nižší než v Praze, to znamená, že tady nám to třeba vychází a v Praze už by to nevyšlo. Hodně často jakoby tohle je totiž otázka, se kterou se vlastně pak třeba ty žáci jakoby můžou zabývat, střetávat, jestli vlastně se jim vyplatí, co se týče jakoby finančního hlediska do té Prahy. A často právě jakoby si myslí, že Praha co se týče jako těch financí, jak platí, ale u velkého množství povolání tomu tak jako není. Takže pak to tady vlastně můžou vyzkoušet, můžou si to projít a tak podobně. Nebo můžeme kliknout vlastně jakoby na ty ostatní kraje a vidíte, že prostě jakoby ty výdaje se pak jako skutečně liší, jo? Že prostě v Ústeckém nebo Karlovarském kraji vlastně to vychází mnohem líp než vlastně u nás. Jo? A v Praze to vlastně vychází nejhůř. Tak. A potom vlastně ta poslední možnost, když budete chtít, tak nám tady můžete plnit s těma informacemi, které jsme tady prošli, jakoby dotazník. Ten dotazník samozřejmě jakoby je anonymní, jenom se tam uvádí, tuším, vlastně věk a co se vám vlastně na tomhle tom celém jako líbilo. A my pak z toho vycházíme a děláme třeba nějaký žebříček těch povolání, který se vlastně nejvíc prochází a tak podobně. Tak. Takže takhle jsem to s vámi prolít, jak vlastně tato aplikace vypadá, co všechno nabízí. A jenom abych zopakoval, ty limity té aplikace jsou takový, že vlastně uvádí to průměrné ceny. To znamená, když máme průměrnou cenu nějaký nemovitosti vlastně pro Královéhradecký kraj, tak musíme vlastně to brát tak, že tam jsou započítané nemovitosti, které se prodaly v Broumově a které se prodaly v Hradci. To znamená, že vlastně jakoby, ano, dostaneme se na 1+1 na cenu 2,5 milionu. A je tohle skutečná cena. V Hradci pravděpodobně není, to stejný vlastně jakoby s tím příjmem. Myslím si, že tady pak tohleto je prostor vlastně jakoby buď pro toho rodiče nebo pro toho učitele dát tyhle ty věci do toho kontextu, tak aby vlastně ten žák z toho pochopil co nejvíc, tak aby vlastně jakoby mohl dělat třeba nějakým způsobem aspoň trochu jako informovaný rozhodnutí. Zároveň další věc je, že jestliže tohle prostě bychom měli pro žáky 8. 9. tříd nebo řekněme první až druhý ročník střední školy, tak ten trh práce vlastně v dnešní době
se promění pravděpodobně hodně rychle do té doby, než absolvuje. Takže tady je vlastně další limit, řekněme to jenom nějaká jakoby projekce do budoucna pro tyhle ty lidi. A potom vlastně další věc, ty informace jsou z tohohle toho zdroje, po těch platech, a myslím si, že úplně dobře to nepokrývá vlastně informace o OSVČ a podnikatelích. To znamená, že když prostě bychom hledali nějaké povolání, které prostě spíš jsou OSVČ, řekněme nějaký řemeslníci a tak podobně, tak si myslím, že tady by vlastně vycházely jakoby výrazně hůř. Můžeme se zkusit podívat, jestli vůbec tady nějakého takhle řemeslníka najdem. A vlastně myslím si, že pak tyhle ty informace budou trošku jakoby zkreslený také. Tohle to budou informace jakoby o mzdách, kde jsou vlastně jako zaměstnance u nějakého zaměstnavatele. Samozřejmě jakoby to odvětví taky třeba úplně ne vždycky jakoby reportuje ty mzdy jakoby úplně tak, jak jsou. Takže můžeme narazit na to, že tyhle ty prostě věci jsou zkreslený z toho, že vychází z nějakých oficiálních zdrojů a osoba, že prostě na to může být úplně jinak.